Kantuon. Kantuon, on vykřikl, zvolal s očividným potěšením. Vy jste přišli uctívat mě, vy jste přišli, abyste mě uctívali. Dobré, dobře. Dobrý. Kantuon se zastavil, vážný výraz na jeho obličeji. Je to jako by se bál, on si pomyslel. Ta síla byla příliš moc pro něho, byla příliš moc pro něj. We have not come to worship you, Tar. We have come to stop you. Tarbos loud laughter interrupted him. It grew louder and more maniacal. The 12 looked at each other. The tears were running down Tarbor's face now. It seemed as if he would never stop. Finally, he calmed down and managed to talk without chuckling too much. You want to stop me? We have not come to worship you, Tar. My jsme nepřišli uctívat tebe, Tare. My jsme nepřišli, abychom tě uctívali, Tare. We have come to stop you. My jsme přišli zastavit tebe. My jsme tě přišli zastavit. My jsme přišli, abychom tě zastavili. Tarbos loud laughter interrupted him. Tarbosův hlasitý smích ho přerušil. It grew louder and more maniacal. On se stával hlasitějším a více maniakálním. Maniak je šílenec, maniak. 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 Šílenec, maniak. Sex maniak, sexuální maniak. Nebo přidaný jméno šílený, vyšinutý. Maniak killer, vraždící maniak, šílený vrah. Tady píšu maniakali. Maniakali, šíleně, maniacky, maniakálně. Takže se s tam maniacký, maniakální. Maniako. No prostě maniakální, no. Zkusím ještě z tohohle slovníku. Maniako. A maniacal cry, all love is loud and wild. Jo. Maniakální hřev, pláč nebo smích je hlasitý a divoký. He suddenly exploded into maniacal laughter. On náhle explodoval do maniakálního smíchu. Explodoval do maniakálního smíchu. Maniakální cry je hřev, nebo pláč, brekot. Maniakální pláč nebo smích je hlasitý a divoký. Jasně, nějaký jako nespoutaný, divoký, nekontrolovaný, prostě hlasitý a divoký smích v tomto případě. Takže on se stával hlasitějším a více maniakálním. Tarbosův hlasitý smích přerušil ho. On jako ten smích se stával hlasitějším a více maniakálním. The 12 looked at each other. Těch 12 se dívalo jeden na druhého. Tears were running down Tarbos face now. Slzy byly tekoucí dolů po Tarbosově obličejný. Slzy tekly, stékaly po Tarbosově obličeji teď. It seemed as if he would never stop. Zdálo se to, jako by on nikdy nepřestal, jako by on nikdy se nezastavil ten
to jeho řechtání, to ten smích, to smání se. It seems as if he would never stop. It seemed. Zdálo se to, jakoby on nikdy nepřestal. Zdálo se to, jakože on nikdy nepřestane. Zdálo se to, jako by on býval nikdy nepřestal. Zdálo se to, jako by on nikdy... Zdálo se to... Zdálo se to, jako že on nikdy nepřestane. Zdálo se to, jako by on nikdy nepřestal. So finally he calmed down and managed to talk without chuckling too much. Konečně, on se uklidnil, sklidnil, konečně. Konečně, on se uklidnil a zvládnul mluvit bez chichotání se příliš moc. You want to stop me? Vy chcete zastavit mě? Zapnu si větrák. Že my jsme nepřišli uctívat tě, Tarbosy. My jsme nepřišli, abychom tě uctívali, Tarbosy. Ne, Tarbosy, Tare mu říká. My jsme nepřišli uctívat tě, Tare. My jsme přišli zastavit tě, abychom tě zastavili. My, protože ten Tarbos přerušil. Ten Tar ho přerušil, že... My jsme přišli tě zastavit. My, Tarbosův hlasitý smích přerušil ho. On se stával hlasitějším a maniakálnějším. On se stával hlasitějším a maniakálnější. Těch dvanáct se kouklo jeden na druhého. Slzy byly tekoucí dolů po Tarbosově obličeji nyní. Slzy tekly, stékaly po Tarbosově obličeji nyní. Zdálo se to, jako by on nikdy nepřestal. Konečně on se sklidnil, uklidnil a zvládnul mluvit bez chichotání se příliš moc. Vy chcete zastavit mě? He burst out or laughing again. Then after a few moments, he became serious again. He looked sternly down at Canton and the 12. He burst out or laughing. Co to píšu? He burst out or laughing again.
On propu... On... Napíšou our. Co to je kravina zase? Our je náš, proč tam píšu? Burst out, burst out, propuknout smíchy, třeba propuknout smíchy. Burst out laughing. Vybuchnout, vyprsknout smíchy, vybuchnout smíchy. Propuknout ve smání. Vybuchnout smíchem a podobně. Takže on, tady píšou out, to je nějaká chyba asi. He burst out laughing again. On vybuchl smíchy znova. On propuknul ve smání se znova. On vybuchl smíchy znova. On vybuchl smíchy, smáním se znova. Then after a few moments, he became serious again. Pak po pár okamžicích, on se stal vážným znova. On zvážnil znova. He looked sternly down at Canton and the 12. On se podíval přísně, tvrdě dolů na Cantona a těch 12. Příkře, tvrdě, přísně, stern. Stern, přísný, tvrdý, příkrý. Stern, přísně, tvrdě, příkře. Takže on vybuchnul smíchy znovu. On vybuchnul smíchem, smíchem, smáním se smíchy. Takže on vybuchnul smíchy znovu. Pak po pár momentech, po pár okamžicích, on se stál vážným znova. On zvážnil zase. On se podíval přísně, tvrdě, příkře dolů na Cantona a těch 12. Seriously now. First of all, you will call me Tarbos. Second, I am now a god, the god of chaos. And I expect proper worship. So, if you want to live, go down on your knees. Seriously now. Vážně nyní, ale teď vážně. First of all, you will call me Tarbos. Nejdřív ze všeho. Vy mě budete nazývat Tarbosem. Vy mě budete říkat Tarbosem. Za druhé. Second, I am now a god, the god of chaos, and I expect proper worship. Za druhý, já jsem nyní Bůh, ten Bůh chaosu, a já očekávám řádné, náležité uctívání. Proper. Pořádný, řádný, náležitý, jak se patří. Správný, patřičný, korektní, vhodný, jak se patří, prostě řádný, náležitý, řádné, náležité uctívání. Worship, uctívání koho čeho, vyznávání, vzývání, v závorce božstva. Prostě uctívání. So, if you want to live, go down on your knees. Takže, jestli vy chcete žít, běžte dolů na vaše kolena. Poklekněte. Pokleknout. Kde? Kneel down. Go down on one's knees. Jít dolů na svá kolena. Běžte dolů na vaše kolena. Poklekněte.